Takže zdar, moje jméno je Neil a vítejte u nového vlogu a dneska teda, jak už jste si podle názvu mohli všimnout, jsem prohrál jednu sázku, takže tohle jde na červeno. Budu to celý nahrávat, nebo se aspoň pokusím a už teda se jdem. OK, takže uvidíme se za chvíli, až tam budu. Takže zdar. Nazdar. Já potřebuji nějaký views, víš, takže pojď, budeš ve videu. No, běně. Jinak já jsem tak přemýšlel, že by mě i celkem bavilo takhle jednou za čas prostě točit takovýhle vlogy, protože prostě je to takový mě bližší než třeba ty skeče, nebo jakože ne mě bližší, ale když jsem třeba dělal ten vlog z toho YouTuberingu a ze CineTube, tak jsem to dělal mnohem radši než třeba to, co by YouTubeři neřekli. Takže bych přemýšlel, že jako rozhodně ne třeba každý den, protože já nemám zase tak zajímavý život na to, abych to mohl dělat každý den, ale třeba jednou za čas, když bych něco zrovna dělal, tak by to bylo celkem OK. Pokud byste to chtěli něco takového, tak mi to když tak můžete napsat dolů do komentu. A já, ten stativ je celkem těžký. Takže jo, já se ozvu, až tam budu. Zatím zdar. Samozřejmě, že jsem si prostě nevzal prachy. Takže se musím vrátit a za chvíli už tam fakt budu. A OK. Já nevím, jak dobře to vidíte, ale na té kameře to vypadá jako růžová. Já nevím, jak to bude vypadat na kompu, ale na kameře to prostě vypadá jako růžová, ale je to červená, je to úplně sytá červená. Ty vole, já už se do prdele o takovýhle věci už se nevsázím, já nehodlám prostě. Fakt tohle bylo naposledy, co jsem se vsadil o něco jiného než o prachy. Původně ta sázka měla být o prachy, ale on to pak změnil, ten s kým jsem se vsázel. To vypadá tak... to je tak strašný. Já nevím, k čemu bych to přirovnal, to je prostě... Ta červená, to... Zajímá mě, jak to bude vypadat s mojí stěnou. Protože to bude vypadat nejspíš dost zajímavě, když si sednu před tu stěnu. Jelikož přesně takovou červenou barvu má moje stěna. OK. Takže pokud vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadně napsat komentář nebo tohle video sdílet. A pokud ještě nemáte, můžete mi dát odběr. Ode mě je to vše a čau.